Zdravíčko, minulý díl byl takový ten kecací, kde jsem vykládal, co všechno si vykraftím. Já už si moc nepamatuju, co všechno jsem sliboval a co už jsem měl a neměl, takže trošku to tu projdem. Jednak jsou tu ty elektrické furnejsky, takže tady mám elektrickou furnejsku, do které se prostě hodí věc a ono to peče. Easy. Tady je ta lepší induction furnace, která se ovšem zvládá dva steky naraz přepálit a musí se ovšem nejdřív zahřát. Plus, když k ní dám redstone signál, tak ona je schopná se jakoby, ten redstone signál ji říká, že nemá vychladnout, že se má pořád neustále zahřívat, i když v ní nic není, protože normálně se zahřívá jenom, když má co pálit. Takže když k ní dám redstone signál, tak ona přepálí, co má, a pak si udržuje ten heat na 100%, což pak znamená, že dokáže velmi rychle, hele, 24 koblů, jo, přepalovat. Aha, ne, tak ne celý stek, ale poměrně rychle přepalovat. Ovšem to taky znamená, že na udržování toho heatu na 100% spotřebovává nějakou energii a myslím, že jsem to měřil nějakých možná 14 RF nebo něco takového, což se dá. Takže tady mám pec, která je kdykoliv připravená rychle pálit. Tohle tu všechno bylo, akorát nevím, jestli macerátor, ten jsem si pořídil, abych mohl mlít prostě mlít věci. Už nevím přesně, na co konkrétně jsem to potřeboval, ale bylo třeba, že to šlo jedině v macerátoru. Tady mám ten vat, o kterém jsme se bavili, protože na výrobu takových těch klasických plastiků z Mindfactory Reloaded už je třeba kyblík Rocket Fuelu. Takže tady mám Rocket Fuel, Fluid Tank Rocket Fuel 8 kyblíků, který se vyráběl v tom vatu, že se tam nejdřív skvasí na pálenku cukr plus nějaké cokoliv rostlinného, vznikne pálenka, pálenka se znova přepálí, už nevím, myslím, že s redstonem a s prachem střelným a vznikne pak ten rocket fuel, takže tady mám připravený rocket fuel na ty plasty a že budu potřebovat. Pulverizer, taky už nevím na co, ale myslím, že nevím, na něco jsem potřeboval. Alloy smelter už mám vyrobený, takže teď mám celkem přístup ke všem možným slitinám. Už nejsem omezen tím. Magma Crucible, ten už jsem snad minule měl, nevím. Tak, pak mám, tady mám Basic Capacitor Bank, který umožňuje, že ukazuje průtok, momentálně 0 RF, protože to, co z něho teče, dostíhá ho zásobovat to kolo stíhá zásobovat, ale můžeme si zkusit teď zobrazit, kolik to žere, protože když mu teďka tady vlastně dáme, že nemá napájení, tak tady vidět, že to žere nahoře ve vajle minus 4 RF za tyk, případně tady. Jo, takže to je celé, co celý tenhle systém teď žere, takže 4 RF za tyk žere tady ta furnejska na to, aby se udržela horká heat na 100%, takže 4 RF, to se dá. Když tady schválně jenom zapnu tady ty žroucí věci, tak spotřeba stoupne na 70 RF, což už asi ani nestačí, potom by nestačil, to nevím, to má zhruba 80 okolo, tak jo, tak by to asi stačilo a už to klesá, jak se to nabíjí, aha. Takže 50 RF to žere, když zapnu vše. Zdá se, že Shadranovi se nelíbí, jak funguje extruder, nebo kdo to byl. Turning table. K té jsem ještě nedošel. Takže to máme teďka 5 minut keců na začátku. Jo, tady to zase teda dáme, aby se to dobíjelo. Takže input a už to je zase zoom, ale je tam zpátky milion a stíhá se to dobíjet. Tak, takže to jsem si pokročil a co bych teď je, nejbližší plán je udělat si Cursed Earth. Udělat si ten rituál, kterým se vyrábí prokletá hlína. Jednak tu hlínu samotnou, abych měl mobtrapku, ze které pak budu mít využívat věci, případně pod spawner, aby spawner jel bez ohledu na to, jak jsem daleko. Takže na to chci Cursed Earth a zároveň si chci aktivovat Division Sigil, abych si mohl vyrobit Builder's Wandku. Builder's Wandku proto, že tady hodlám rozšiřovat svou základnu takovýmto podobným stylem, jako tady teď jsou ty stromy. Takže Builder's Wandku budu moc snadno, rychle vytvářet takovéhle plošiny pro pěstování věcí a tak dále.
Také jsem přemýšlel nad vůbec celkovým cílem té hry, nebo nějaký takový jako daleký cíl, tak jsem vymyslel, že vlastně cílem bude vyzkoušet si, vyprojektovat nějaké takové, abych do budoucna v dalších hrách měl už vyzkoušený, řekněme, optimální rozložení základny. Vymyslet si různé prostorové uspořádání, jak jednotlivé stroje a farmy a tak dále rozmístit do nějakého prostoru, tak, abych se mezi nima moc nenachodil, měl všude přístup, všecko to prostě nějak spolu spolupracovalo a tak dále. Takže já nevím, třeba jedna varianta je, že je nějaká šachta a po jejich stranách všude jsou jednotlivé stanice, které něco produkují a vyrábí, nebo naopak zase rozložit to na plochu, nekopat do hloubky, ale mít to vlastně ve velké ploše všechno, jo, na rovině a podobně. Tak, takže Cursed Earth a rituál. Na kopání Cursed Earth budu potřebovat Silktouch. Takže první krok je vyrobit si Silktouch. A když už Silktouch, tak mě napadlo, že si ho udělám z Tinker's Constructu, protože oenchantovat, jak se mu to říká, Silktouch není tak easy. Takže Tinker's Construct, a když Tinker's Construct, tak bych si udělal ten, že jo, tu věc tady, matok, protože to je snad. Jo, ono to nemá. Jo, má to X. X a shovel. Jo. Takže na dirt to stačí i na nějaké vykopávání těch krumpáčových věcí s siltačem. Takže na tenhle nástroj bych si ten siltač nahodil. A já si nepamatuju, je to nějak tam s emeraldama. Emeraldy bych nějaké měl mít. Co? Oni budou někde jinde. Emeraldo. Jo, tady budou 12, takže v pohodě. Což mi připomíná, že dalším cílem bude rozjet obchodování s vesničany, takže si sem asi přinést nějaké vesničany, namnožit a začít získávat od nich emeraldy. A nevím přesně, jak to tam s tím emeraldem je, tam je nějaký ten silky klot a tak dále. Tady v téhle knížce to není, je to až v té další, takže si teď vyrobím tu další knížku. První věc je, že se dá udělat kopie z téhle knížky, takže vezmeme materials. A dá se, když se jenom sama ona převede, tak se převede právě na ten druhý díl. Ale já si chci jí mít, že jo, tak si teď udělám kopii, z jedné dostanu dvě a jednu z nich si teda převedu na ten volum 2. Tak, to byl záměr. Podíváme se do volumu. Jo, modifikátory, to jsou oni. Takže tady by to někde mělo být. Emerald, Silky. Takže já budu chtít najít, jak se kraftí ta věc. Bude to jako silk něco, jo, tu je. Silky jewel. Jo, wow. Přitvrdili vlastně, no jasně. Blok emeraldů, já jich mám tolik, že jo. Teď jsem se na ně díval, já jich mám 12, no. To bude drsné. To skoro všechny přijdu. A tady nejsou potřeba naštěstí. Tady je aluminium brass nebo gold. A obklopený stringama. Budu potřebovat 4 kloty a jeden ten, jasné. Takže to půjde. Zkusíme použít gold coin. Když tu dáme gold coin a obklopím ho, jo, funguje. Takže 4. To není takový problém, ale teď těch emeraldů, o, to mi je jich líto, to mi trhá srdce. Ale hold, jdu do toho. Tak, silky jewel. A teď bude třeba vyrobit si ten metok. Což bude vyžadovat, myslím si, že všechny. Jo, co to je? Mod shovel X, jo, a tyčka obyčejná. Dobře, z čeho si to uděláme? Bude stačit steel? Já si myslím, že by mohl. Podívám se na ty spotřeby. To znamená, tady je jeden, tady je taky jeden, to jsou dva a tyčka je obyčejná, takže ta potřebuje dokonce půl, takže mi stačí snad tři, jenom tři steely rozpustití. Takže tavte se, stýlové, tavte se.
Takže Steel se mi topí. Plavčík ho nezachránil, tak se hold topí. To bude chvíli trvat. Takže tady bych měl mít všechny tři věci, které na to potřebuju. Tady si je zkompletuju. A máme matok s výdrží 1800 efektivní, mining speed 10 pro obě verze, level kobalt, 3 body firio, ještě jsem mohl blbnout papírem, ale to nebudu řešit. Tak jo, takže máme matok, který tam vrazím a dáme mu silky jewel. To se mu nelíbí, protože to chce tenhle režim. A máme ho s silky, se silk touchem. Oh, ale zajímavé, klesne mu mining speed drasticky, no drasticky z 10 na 7. Zajímavé, OK. Takže od této chvíle mám siltač, tady mám Fortune 3, takže mám ty dvě základní věci, které v zásadě potřebuju. A teď to bude chtít postavit si stolík enchantovací. Ještě mi napadlo, jestli nejde, dá se stolík, risknu to a vykopnu ho pro jistotu tím siltačem. To by mělo jít vykopnout, pokud vím, ne, stolek. Takže bych nemusel vyrábět další a použil bych tento. Uf. Nechce se mu, tak to je varování, že ho zničím tím vykopnutím. Já, mně se to si mate, že to ve vanile se dá takhle zničit. Je pryč? Je pryč, je to tak. Takže abych ušetřil enchantovací stolek, tak teď musím vyrobit dva. Abych nemusel vyrábět enchantovací stolek, musím vyrobit dva. Tak to zkusíme takhle, jednoduše to nepůjde. Obsidian tu je, i diamanty tu jsou, akorát ta knížka tu asi není. Takže teď se mi vrátil, co? Před chvílí tady do mého systémku. Jinak tady... Co to bude? No jo. To je zlý ošklivý uran, který když se ho člověk dotkne, tak ho začne zabíjet. No jo. Takže co? Knížky jsme chtěli. Raz, dva. No jedna, no dvě vlastně ty. Budu chtít možná stolíky. Takže si vyrobíme asi dva rovnou. Nebo jeden. Zatím jeden, protože zatím nic enchantovat nepotřebuju. Tak si to zatím asi schovám. Takže máme enchantovací stolík. Tohle tu nahážu. Pak budu potřebovat redstone na malování těch obrazců kolem. Budu potřebovat zvíře, které pak sejmu. Na což by se mi hodilo něco, čím se dají přenášet zvířata, jako je například golden lasso nebo další věci. Já myslím, lasso nemám. Mám akorát ty single-useové safarinetky. Jo, jo, ok. Takže lasso... Kdybych si chtěl vyrobit, ono je tu nějaké stížené, pokud vím. Jo, ono vyžaduje Eye of Ender, to není problém, až tak gold nuggety a stringy, takže si vyrobím lasso. Zkusíme gold coiny, případně si pak pomoct, nuggety nemám, zlaté jiné. Ty jsou jenom 4, myslím, že jich tam bylo víc, sakra škytavka. Jo, 4. On je tam nedá, dobře. Tak si to předkreslím a zkusím je použít takhle. Oho, takže takhle to nepůjde, jo.
A co takhle zlaté nagety? Tu nejsou, dobře, dobře. Tak si ho vyrobíme. Nagetíky a znova tohle. A tohle. No proto. Takže máme laso. Mám laso. To by mohlo být. Takže si vezmeme redstone. Zabíjecí cleaver mám. Silk touchový mám taky. A mělo by stačit o půlnoci udělat kolem redstoneový kruh. O půlnoci zabít zvíře. To by mohlo jít. Takže pojďme. Zkusím to metodou a la tulák, kterou jsem viděl, že on, já jsem používal to sklo, nebo to chce jetpack, aby člověk mohl uletět před těmi, vezmeme si krávu, aby mohl člověk uletět před těmi příšerami, které to splodí. Kolik je tak asi hodin? Aha, bude zapadat, co zrovna, tak to je blbý čas, neva. Tulák to udělal tak, že vyrobil, udělal ten rituál a pak šel hned okamžitě spát, ráno se tam vrátil a tím pádem na to svítilo světlo a nějak to tam se dalo, jestli jsem to dobře pochopil, tak bych to udělal. Já si to někde zatím připravím a nakonec to asi udělám na místě, že prostě to vyrobím, naberu rychle hlínu a uteču. Akorát budu potřebovat teda hlínu, nějaký hliněný plácek trochu, ne úplně u baráku asi, jo, to byl, ten jsem viděl tentokrát, to byl bodlák. Takže bychom to dali někde tady, tady na té rovince. Nevím, kolik to potřebuje prostoru. Teď si zaplním inventář semínky. Takže bych to dal. Jakmile už položím enchantment, tak už to bude zlé. Takže položíme enchantment table zde. Udělám kolem něj redstoneový obrazec. A když na něj kliknu division sigilem, ne? Se shiftem, tak máme redstone circle je na dirtu, vidí měsíc, a shift natural earth má, takže akorát potom počkat na půlnoc. OK, tam je hele, kostě, takže to by šlo, takže tady pak přijdu o půlnoci, seknu krávu, naberu cursed earth a prchám. Dobře, snad to přežiju. Takže to bych měl na auaj, svodlák. To bych měl nachystáno. Takže teď se bude čekat, takže mezi tím bych zase něčím mohl pohnout dále. Dalším tedy cílem je, tady teď pěstuju duby a tam pěstuju ty kaučukovníky. Dalším cílem by byla nějaká forma jetpacku, aspoň ten základní level, to by se hodně hodilo do netheru. Jednak člověk může zaletět na strop ke glowstoneu, může snadno gástat, jo, trefit, protože může zaletět až k němu a tak dále, nepadá do lávy, když lítá a podobně. Takže bych se podíval, teď mi vyhládlo, takže bych se zatím podíval. Musím si hlídat teďka čas trochu, abych to tady pod vodou nezjistil, jestli už je noc. Takže bychom se podívali na klasický Simple Jetpack. Ten první verzi, to znamená ledstoneový, základní. Co by to stálo? Led, no problém. Leather strap, no problém. Ledstone flux capacitor. Copper led, sulfur. No problém si myslím. A co trysky? Tady je ten hlavní asi led. Redstone v pohodě. Ledstoneový flux dust. Udělat si čipy a udělat si plated, to je v poho. Pak tu máme coil, ten je standardní, to je v klidu. A steam dynamo. Jo, copper gear budíš, copper, chip se taky zvládnu. Transmission coil silver taky zvládnu. A
Coal chunk, ten se dělá obsidián, se obloží compressed coal. Compressed coal vzniká v kompresoru z coal ballu a coal ball je drcený coal s flintem. To všechno zvládnu. Takže to se dá celé vycraftit a budu mít teda to základní, ten základní jetpack. Dobře. 25 000 RF tam vejde jenom, neumí hooverovat asi, nebo má disable, tak asi umí a dá se vypínat. 10 RF za tik, takže to vydrží 250 tiků, což je nějakých 10, 12 sekund. 20 tiků je jeden, je jedna sekunda, jo, takže to moc, nic moc. No a kdybych chtěl popojit dále, to je ještě bez platy vlastně, pak se tam dá teda, kdybych chtěl přidat armored, tak potřebuju iron armor plating, což je jenom tin a iron dohromady, takže to by nebyl problém. A kdybych chtěl ten další level, který se vejde 400 tisíc, ale žere pětkrát víc, tenhle má 25 tisíc, to znamená 4x je 100 tisíc, takže 16x větší kapacita a 5x větší spotřeba, takže to se vyplatí. A hardened potřebuje ten ledstoneový plus invar, invar bych uměl, škoda to, že referous, to tam s tím se musí opatrně. Trastry, další invary, a jinak to vypadá velmi podobně. Hardened flux dust, což je steelové platy pro změnu, hardened glass, který se musí v induction a v alloy smelter by ho zvládl. Takže tohle by taky všechno šlo, to je klasika. A reaktant dynamo uranium, chocho. A to se nedá získat nějak rozumně. Fíha, to se dá vyčíslovat z bloku v uranium. To je zlé, protože uranium leda v thermal centrifuge z už vyhořelých palivových součástek z industrial craftu. Purified crushed. Takže bych vzal uranium do macerátoru, z toho bych vznikal, získal crushed uranium ore. A to když smeltnu, tak získám uranium ingot, což mi taky nepomůže, já nechci ingot. Ale můžu ho dát do centrifugy a pak z něj získám tady to uranium, uran 238 a ještě stone dust a tiny pile. Takže budu vyrábět pravděpodobně thermal centrifuge. To je mimochodem i nutné tady ten právě to uranium. Šlo by to nějak vypustit. No zase jenom na ingoty. A já potřebuju tady ten kulatý blbolec. Takže budu stavět centrifuge, protože i taky proto, že Big Reactors moc, jo, abych si udělal reaktor na energii, tak v těch součástkách je tam teďka nutnost použít plutonium. A opět plutonium jediný způsob je získat dost vyhořelého paliva v té centrifuze. To znamená, že nejdřív budu muset udělat reaktor z industrial craftu, abych získal vyhořelé palivo z něj a to z toho vyhořelého paliva pak získám to plutonium, ze kterého pak můžu postavit ještě ten big reaktor definitivně. Takže to bude ještě další cesta. A já tu kecám a venku je bez tak noc. Nebo něco takového blízkého noci, co? Kde je? Aha, poledne. OK. Tak já se dám zatím do kraftění toho jetpacku mimo záznam a pak se uvidíme u toho rituálu příslušného. Takže jsem na místě a čekám na půlnoc. Málem jsem stihl vyrobit i ten jetpack, což by se tady hodilo. Zatím si mě snad Kostě nevšim, ale za chvilku stejně bude Kostě to nejmenší z mých starostí. Krávu mám nachystanou, zabiju ji, posekám a prchám. Jo, to by mělo jít. Když na to klikneme, tak jo, všecko máme OK, už se čeká jenom na čas. Až mi začneš hnout v ruce sigil. A už mě našel. Tak pojď blíž. Zrovna teď se to nehodí moc.
Jo, ale už je tu vylez vody, ať se trošku můžeme pobavit. A i hlavu mi dal, dobrý, tak už je to dost nahoře, jo, už žhne a do toho tady ten debil, vypadni, no výborně. Zdrhám, zdrhám. Fíha, ti jsou nějací rychlí. Uf, mám dvě kostky, má smysl se tam vracet? Docela mi dali. Dáme si... Jo, a to ani nechtělo. Jo, takhle, já jsem zabil toho... Aha, jasně, já jsem zabil toho... místo té krávy jsem zabil vlastně toho... tady toho. Au. No, tady ti navapování a to kašlu. To radši si nechám ty dvě kostky a z nich si to namnožím. Na to vám kašlu. Hledá až za světla pak přijít. Až to tam začne hořet a ještě to zkusit do... Ty jsou rychlí. Ještě, že mám dobrý meč teda, ale... I tak, no do toho super rychlí. Kostěj. A ještě. Padají na blbou stranu do vody, nic z nich nemám. Tak jo, takže myslím si, že jo, mám dvě cursed earths, těch už se to dá rozpěstovat. Ale ještě zkusím počkat a přijít tam ještě pak více si nabrat. Ještě jeden nabafovaný. Tak, už pomalu svítá, takže počkám, až začnou hořet. Dokonce i Enderman tam je. No to bude hustý. Další rychlonožka. Tak co, už je ráno? Ještě ne. Ovšem tam jich i tak bude hodně nehořlavých, všelijakých, které tam zůstanou. Tak co, bando? Hoříme, hoříme. Tak hoříme. Výborně. Takže hořte a já to jdu zkusit ještě si tam něco kopnout, než to zhoří. Uf. Jsem nebyl připraven zrovna s tím pravým mečem. Ty jsi zhoř. Ty jsi zdechni. A to znělo jako creeper. A já si tady kopnu. Doufám, že se mě za záda nepřiblíží nějaký právě creep. Ale asi je to pravděpodobné. Už ho tu někde slyším, vidím na mapce. Zoomnu si trochu mapku. Tady ještě jeden někde přímo podle mapy. Kde jsi? No jasně, to bylo fakt chytré. Není tu. Au, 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 nechci hořet, jenom 4 srdíčka. Je tu voda. Tak. Najím se a rychle ještě zkusím teda nakopat, co se dá. Hodil by se magnet. Jo, podle mapy je klid. Aha, tak ono pomáhá to prostě sklízet potom ráno. No tak. Jednodušší se bude prokopat, než furt poskakovat nahoru a dolů. Tak co? Kope to pěkně rychle, slušně rychle. Takže to je pěkné. Ten metok. Silk touchový. Tak. 57. Pěkné, pěkné. Tady to vypadá jak po bitvě, což je vlastně pravda. Bitva probíhala. No, tu vodu jsem si sem pustil blbě. Tak.
A mám všechno, co šlo asi. Dobrý. Dobrý, dobrý. OK, ještě tady. Takže máme stack a 10. No, výborné. Tohle si skopnu, to je zároveň sekira, že jo, ale já mám Lumberexu. Tak. Tady ty zbytečky. Tady taky. Dobroš. No, požár se nerozšířil. Všecko jsem to vyzbíral. Dobré. OK. Já myslím, že dobrý. Tak. Takže to bychom měli pro dnešek vše, malem už jsem stihl ten, to nevím, jestli už jsem říkal, že jsem malem stihl ještě ukraftit i ten jetpack, už mi chybí jenom trošička. Takže příští díl už pravděpodobně budu mít aspoň ten základní jetpack. Takže uvidíme, co se s tím vymyslí dále. Takže se mějte.